V jednom domečku žije rodina Flétničkových. A v té rodině je náramně veselo, protože si rádi hrají a zpívají. Každá z flétniček má svou písničku. Malá Soplínka trilkuje jako ptáček, bráška Tenůrek zní sladce a medově jako spokojená kočička. Mamince Altince říkají veselá notička a tačka Basík má hluboký hlas jako medvěd. Jednou se ale Soplínce na procházce s tatínkem v lese stalo, že neopatrně vstoupila hluboko do tmavých hvozdů. Za tuto troufalost jí les potrestal tím, že jí vzal jejího ptáčka, její písničku. Jestli se jí podaří s přáteli ptáčka z lesa přivolat a najde tak zase svoji ztracenou písničku, zjistíte v knize a CD s názvem O 4 flétničkách.